mám sám moc rád originály a s originály se většinou samozřejmě pojí i kvalita toho zboží, tak dneska vám ukážu jako i trošku jiný nůž, jiný v tom, že se jedná o kopii, o plagiát nože Chrise Reeva pod označením Sebenza. Objednal jsem si ji z jednoho prostého důvodu, protože mě zajímalo, jak velký rozdíl je mezi originálem, který se pohybuje na hranici, nebo samozřejmě plus minus 10 000, ale i daleko vejš, a mezi tím letím nožem, který přiletěl až z Číny, z Hongkongu a vyjde na nějakých 1200 korun. Co se týče pouzdra, takový kožený koženkový pouzdro, kde je samozřejmě logo. Co se týče nože samotného, tak ten jsem měl možnost v ruce originál už párkrát mít a upřímně nepoznal jsem na tom žádný rozdíl, co se týče toho zpracování. Optický rozdíly jsou tady víceméně vidět dva. Originál má tady potom na ten kolíček, tak ta záslepka z druhé strany je v té tmavě modré, jako té tyrkysové barvě, a další rozdíl je v tom, že originál tady nemá provrtanou dírku na tu pojistnou kuličku, která drží potom čepel při tom zavřeném stavu. Co se týče zpracování, příložky jsou titán, čepel nože je D2, opracování jako takový bych řekl, že je 100%. Dlouho jsem na tom noži hledal nějakou chybu a přiznám se, že jsem na tom zpracování chybu žádnou nenašel. Rozměrově to sedí jako originál. Jediný, co tady není, tak tady není nápis Idaho Made. A co se týče tý čepele, tak ten výbrus je krásně souměrný. Opravdu na něm není vidět nikde nějaká odchylka, nějaká chyba. Nůž holý samozřejmě je, už když přišel, tak byl vytažený opravdu jedovatá. A ta čepelka, co se týče toho uložení té čepele, tak jsem za to zkoušel opravdu brát silově, ale ten nůž se v tom čepu, no, prostě vůbec se nehne. Je vycentrovaný de facto 100%, je i ve středu, takže nemá žádnou vůli. Co se týče té pojistky, ta zapadne velice slušně. A při zavírání, jak už jsem říkal, je tam ta kulička, kterou má i originál, a při tom zavírání to tam krásně docvakne, jestli to je slyšet. Zapadne to tam všechno de facto na milimetr. Upřímně mi to dost překvapilo, protože na to, co ten nůž stojí a z jakých je materiálů, tak když už nebudu brát v potaz to, že to je prostě sprostá kopie, tak ten nůž je zpracovaný výborně. Myslím, že kdyby tahle ta produkce čínská dělala samozřejmě svoje nože s nějakým svým designem v této kvalitě a v této ceně, tak by měly ostatní firmy, si myslím, že co dělat. Protože za 1200 D2 čepel, titanové příložky, tak je to fakt opravdu moc pěkný nůž. Všechno je souměrný. Nikde žádnej úlet ani ve výbrusu, ani potom zpracování těch titanových příložek. Tam rozdíl od originálu je poměrně velký v tom, že u té originální Sebenzy, když se dotáhuje ten středový čep, tak je tam taková podložka vymezovací, a i když se dotáhne naplno, tak ten nůž má pořád čistý chod. Tady když bych já ji dotáhl naplno, tak tu čepelku budu sotva otvírat. Ale samozřejmě má to, co se týče tohle otvírání, tak je řešený dneska valná většina zavíráků bez té extra vymezovací podložky. Prostě člověk vždycky si dotáhne ten čep tak, aby ten nůž šel otevírat
správně, aby nedrhnul nebo aby nebyl moc volný. To je asi taková největší rozdíl. Takže tady ta, jakoby ta záslepka nebo ten kolíček na to otvírání, dělka pro tu količku jistící, nápis Idaho Made a ta pojistka. Ale jinak, když bych nebral v potaz, že to je prostě kopie, tak ten už je opravdu výborně zpracovaný. Vždycky jsem měl Číňany a všelijaký tyhle ty trhovce nebo celkově tyhle ty nože z těchto zemí jsem považoval za naprostou jako prostě nic. Měl jsem to vždycky za výrobce prostě různých levných, ale nekvalitních replik, nekvalitních nožů. Ale tohle je nůž opravdu pěkně zpracovaný. Nikoho samozřejmě nenabádám ke koupi, ale chtěl jsem ho spíš tak nějak ukázat. A samozřejmě ukázat, jak vypadá už za 12, co se dá udělat. A myslím si, že i spoustu milovníků se benzy by tam ty rozdíly hodně těžko hledali. Pokud by nebyly vidět opticky, ale co se týče zpracování toho nože, tak to je zpracovaný fakt dobře. Jak říkám, nikoho k tomu nenabádám, spíš se vám chtěl jenom takhle ukázat a předvést, jak to vlastně vypadá.